nejsi krokos. Krokodýlí škola všechny přátelé volá, ve sladkém vajíčku tě překvapení čeká. My krokodýlci jsme nezvědníšti. S námi švanda bývá. My jsme rostomílí, malí krokodýli. U nás každý šílí. Představujeme vám novou kolekci 10 krokodýlů ve vajíčkách s překvapením Kinder Surprise. Sestavou patnej musí se. Jsou jak vidíte v jednom kuse. Zkuste ještě. Nadějí máte. Z vajíček každým pátem se skrývá jeden.